V minulém videu jsem vám slíbila ještě třetí vzorec, který se na základní škole používá při upravování algebraických výrazů, takže tady je. A ten je jednodušší než ty první dva, co jsme si ukazovali minule. Tenhle vzoreček vypadá takhle. A na druhou, minus B na druhou, rovná se... A teď je tady součin dvou závorek. A minus B krát A plus B. Tak, jak to vypadá v praxi? Takže například můžeme mít příklad 49x na druhou minus 25. Pokud máte oba dva členy takové, které jdou odmocnit a mezi nimi je minus, s plusem to neexistuje, ten vzorec, mezi nimi je minus, tak se dají rozložit do dvou závorek. A to tak, že vezmu první člen a ten odmocním. Zvlášť odmocním to číslo a zvlášť odmocním to písmenko. Takže odmocnina ze 49 je 7, odmocnina z x na druhou je x. První člen, teda do těch závorek, je 7x. Potom do jedné závorky přijde minus do jedné plus. A je jedno, jestli nejdřív napíšu minus a pak plus, a nebo to otočím ty závorky, to je fuk. Vezmu druhý člen z toho zadání a zase ho odmocním. Odmocnina z 25 je 5. Tak, hotovo vyřízeno. Úplně stejně to funguje obráceně. Takže vy můžete mít zadaný například dvě závorky. 3x minus 6 krát 3x plus 6. Pokud máte dvě úplně stejné závorky, které se liší jenom ve znamínku, v jedné je plus a v jedné je minus, tak se dají upravit pomocí toho vzorce zase zpátky. Tentokrát budeme umocňovat. Takže vy vezmete první člen z té závorky. Vidíte, že v obou dvou závorkách je stejný ten člen, takže to je jedno, kterou použiju. Vezmu 3x a umocním zvlášť číslo, zvlášť písmenko. Takže 3 na druhou je 9, x na druhou je x na druhou. Potom je tady mínus. Je jedno, jestli tady mám mínus jako první nebo plus. Tady nikdy plus nebude. V tom vzorečku je vždycky mínus. A vezmu druhý člen a zase ho umocním, takže 6 na druhou, 36. Jo? Úplně stejně by to fungovalo, kdybych měla například zlomky. Kdybych měla třeba 116 x na čtvrtou minus a třeba 4 devítiny y na druhou. Tak a chtěla bych použít ten vzorec. Tak, zkontroluji, jestli mi sedí ty, ty tři vlastnosti, které potřebuju. Odmocnit první člen, D, v odmocním, 16 odmocním, x na čtvrtou odmocním. Pak tady musí být minus, s plusem to neexistuje, minus mám v pořádku. Třetí věc, musí odmocnit i ten druhý člen, 4 k odmocním, 9 k odmocním, y na druhou odmocním. Můžu už to tady házet do těch dvou závorek. A to tak, že Odmocňuju první člen, takže odmocnina ze 100, 10, odmocnina z 16, 4, odmocnina z x na čtvrtou, je x na druhou. Tak, úplně stejný člen bude i v té druhé závorce, do jedné píšu plus, do druhé minus, nebo obráceně je to jedno, a odmocňuju druhý člen. Odmocnina z 4, 2, odmocnina z 9, 3 a odmocnina z y, na druhou je y. A mám to. Takže umíte i druhý vzoreček.